Ahoj, pět jsem vás doktor Rozec s dalším dílem ze hry Siege Survival Gloria Victis. Druhý den nás čeká spoustu práce. Mám takový pocit, že my máme... Co já to mám zpomalený, to je v pohodě. Hladový zvířátka. Ty já budu si dělat tolik věcí, ale otázka, co je priorita, to je vždycky já to nejhorší. V těchto hrách je něco... Jo, slepici jsou hladoví a on tam je, myslím, že ještě pak jeden stupeň a to je velmi hladový, very hungry, tak... Máme jeden fodr, ten by je měl nakrmit nějakou chvilku, pak máme rotten food, z toho se dá vyrobit další, ale nevím, jestli potřebujeme dva nebo jeden a ty čuníci by měly být napapaný. Ty jsi žíznivý. Počkej, ty jsou, jo, já jsem je, ono se to vlastně vrátilo, ono se to ukládá na konci každého dne, už chápu, ono se to ukládá na konci každého dne, okej. Okay. Já myslím, že se to ukládá aspoň s odchodem nebo něco. Ok, nic, dobrý. Takže, nebo na konci, na začátku každého dne se to ukládá. Ta hra automaticky. Nemůžete uložit manuálně, no. To je nějaký, ne. Dobrá, feed. Počkej, to čůně se jmenuje Gwendoline. Gwendolino. Já nemám postavený ty nějaký další věci, co? To je super. A teď by měly být fat. OK, nepotřebujete teda jeden kýbl na každýho zvlášť, ale stačí to oběma. Dobrá, takže ten pije. A já bych měl jít něco postavit. A možná něco vyrobit, ale uvidíme, co. Zrychlíme. Tak, workbench by to chtělo samozřejmě postavit, že jo? Butcher stable by to chtělo postavit. Repair workshop by to chtělo postavit. To potřebujeme tu sadu opravárenskou. No a to vyrobíme ve workshopu. Tady já jsem vlastně minule vyrobil, co? Ono se to fakt jako neuložilo. To je prostě zrada tohle. Dobrá. Můžeme tady ještě něco dělat, jako? Můžeme tady zatím vykopávat. V tom předběžném přístupu, jak jsme to hráli, tak byly různé trosky. Byly různé trosky rozházené tady po té vaší mapě, po téhle lokaci, takže jste je mohli prohledávat aspoň chvilku, ale tady nic není, takže šmula. Dobrá. Vyrobíme tohle z toho craft. Jo, ale mě z nějakého důvodu, mně přijde, že se to seká trošku, když zazoomuju. Z nějakého důvodu mi Steam neukazuje FPSka ve hře, protože se to nějak resetovalo, tak já si ho musím znovu aktivovat. No. Dobrý, no, krát bych musel restartovat hru, tak na to prdíme teďka. Byla nějaká aktualizace Steamu nebo co a ono to celý, ono to spoustu věcí dodrbalo, mi přijde. Nevím. Tak, workbench máme. Jo, počkej, to jsem dělal, dobrá, můžeme dělat louči, tím pálíme ty těla, který najdeme v noci při prohledávání města, ale úplně nevím, k čemu je dobrý je spálit. Ono možná, když je necháme, tak tam vzniknou jako nemoci, nebo to třeba zamoří tu část té zóny a nebudeme tam moc jít, nebo projít třeba, když to zamoří nějakou chodbu, řekněme. No nevím, lopatu potřebujeme. Ale tu můžu, až když upgradeu tu budovu. Dobrá. Co můžeme vyrobit dál ještě? Teda, jestli vůbec něco, protože toho dřeva je potřeba strašně moc, ale... Strašný kvantum, no jasně. To je 9 dřeva jako na... To je šílený. Bude dobrý si zajistit nějaký jídlo taky. Bude dobrý si zajistit jídlo, ale to je až v tomhle upgradeu. Co potřebuji na upgrade, mimochodem? Mi přijde jako asi možná zbytečný upgradeovat tuhle tu hlavní věc, dokud nemám všechny tyhle věci, ne? Nebo minimálně třeba určitě ten řeznický stůl, repair workshop, herbal workshop a dryer. Sušičku na maso. Sušičku na maso, tady dílnu na ty bylinky a léky, opravnu, protože to potřebujeme na zásobování těch našich vojáků, že jo? A na zpracování masa a na sušení masa. Komposter si myslím, že je relativně, když udržíme zvířata naživu, tak komposter je relativně zatím zbytečný. Nevím, jestli to zrychlíme, abychom prohledali tohle. Teoreticky mi to dá zase prkno, mně přijde, že mi to dává furt prkna. Já jsem, počkej, ještě jedna věc.
Musíme postavit ten butcher stable, abychom vyrobili ten fodr. Fodr se dá vyrábět, myslím, že i z vajíček, takže slepice si můžou vyrobit vlastní jídlo. Hele, pokaždé tam něco jiného, to je random, ok, už jsem se bál, protože minule mi to dalo, asi v minulý díl mi to dalo dvakrát prkno, jedno prkno, pak druhý prkno. Dobrá, cool, dobrá, konec, jasně, asi víc dělat nepotřebujeme. Vydáme se na průzkum, bohužel teď je na řadě, Hagon, Scavenge the City, a ten má jenom 7 míst v tom. Jste mi psali na Discord, kdo Dašikman, že jsem nebyl v té stejné lokaci, kde měl být ten obchod. No, byl jsem v té stejné lokaci. Obchod, když jsme hráli v přibližném přístupu, tak obchod byl v téhle lokaci. My jsme první lokace, do které jsme mohli, byl trh. Lopatama jsme se prokopali sem a tady v tomhle tom záhybu, tam byl jakože nějaký setkání či úkol, nebo co to bylo. A tam jsme pak mohli vyměňovat věci. Směnej obchod. Takže ano, bylo to tady a jsem v té stejné lokaci. Akorát mám jiný přístup k první lokaci. Takže to jenom tak jako... Abychom si to srovnali, kde jsme. Je to len z toho. Jsem minul tyhle suroviny, nebo jsem tady něco nechal? Jsem asi minul. Půjdem druhou stranou teďka. Lopata, ty vole. No, lopata je zrádná. Proč? Protože tolik věcí potřebujete vykopat, a teď otázka, která je ta, kterou jako vykopat, že jo? Protože další lopatu tady nezískáte a další lopatu vyrobíte až po upgradeu. Ty kráso, tolik masa? Wow. Já jsem byl zvyklý chodit spíš jako proti směru, teď jdeme po směru hodinových ručiček, já jsem byl zvyklý chodit proti směru, protože stráž chodila. Já bych šel vlastně jakoby dozad stráži, takže to bylo lepší. Skvělá věc, když už jste ty trosky, ty ruiny jednou prohledali, tak je neprohledáváte znova už. Jo, už tam není ten čas toho prohledávání, už to jenom seberete. To je dobrý, to si myslím, že je jako chytrý, to je docela fajn. Zkusíme tohle z toho. Tohle je kde se to je místo, kde byla brána do vyššího města, nebo bohatšího, kde nejbohatší čtvrtí města byly. Protože brána, nebo byla ta brána. Protože brána byla zasažena střelou z trebušetu a zřítila se do trosek. Vypadá docela v pohodě. Není pochyb, že tam budou, že tam bude docela dost dobrých věcí. Ale je možné se tam dostat? Žel bohu. Bohužel. Jasně to srovnalo. To se zřítili nějaký ty trámy tam a je to zaseklý všechno a může to být jenom vyčištěný z té druhé strany, té brány. Okay. No, musíme najít jinou cestu, to je úplně stejná záležitost, jako to bylo v tom předběžném přístupu. Tak, to koukám, že tohle, v téhle zóně stráže nejsou. Teď se nabízí věc, protože my jsme tady vlastně, že jo, tady byl ten obchod mimochodem. Nám to nabídlo tuhle zónu, jako první. V každém díle nám to nabídne, nebo v každém průchodu nám to nabídne jinou zónu jako první? Otázka? Jo, jakože, budeme mít jednou první tržiště, jednou tohle, jednou tam tu třetí? Nebo po každý máme stejnou? Protože v tom předběžném přístupu jsme měli tohle, že jo? A až v té druhé zóně, která byla sousedící, jsme našli toho obchodníka. Takže teďka otázka, teďka bychom mohli tady najít tý další sousedící zóně obchodníka. Nevím, jestli se tam budu prokopávat už dneska. Teďka v noci, jestli se tam prokopeme. Zkusíme to vzít všechno. Hele, to potřebuju. S tou uděláme ten... jak se tomu nedává? Fodr. Já tady možná nechám ty cennosti. No, cennosti a možná ty fibers. Protože potřebuju spoustu dřeva. Takže bereme dřevo hlavně.
Tady to vypadá už velmi zaseklé. By to změnili? Jasně to tady necháme. Oh, to změnili. Trošku to přeto. Počkej, nebo kde jsem? Já už jsem na konci, ne? Ne, ještě ne. OK, tak to bylo průchodný. To změnili tu mapu. Počkej, tady nikdo není, tak já tady můžu běžet jako. No a tady jsme zašli, bum, dovnitř. A tady bylo setkání. Tam byla jako nějaká improvizovaná nemocnice. A my jsme jim poskytli nějaký věci a oni nám... Myslím, že jsme jim něco dali, teď nevím, ale každopádně jsme s nimi pak mohli obchodovat. Za docela nekřesťanský kurzy, jako. To bylo fakt šílený. Tyjo, teď otázka, jestli chci, nebo já použiju tu lopatu a vlastně můžu vzít další dřevo, teoreticky. To by taky asi jako šlo. Co? Tady se můžeme prokopat. Počkej, tady se nemůžeme prokopat. Oh, oni to změnili úplně. No tak to je zajímavé. Tady se můžeme prokopat, ok, tak nic. Tam šlo se prokopat na tom místě. Předtím. Hele, další fodr, ty kráso, dobře. Za chvilku půjdeme domů už. Dobrá, no tohle bylo přístupný. Tady se šlo prokopat a tam se šlo prokopat. OK. Tak jo, příští den, tyjo, budeme asi prokopávat. Teď už to dělat nebudeme. Tady, ještě tady zbývá spousta věcí, co můžeme sebrat. No jo, musíme rychle to... OK, vodu nemáme. Tak rychle to, rychle zpátky. Já nevím jednu věc a to, co se stane, když vás načapaj vedne. To se možná brzo dozvím, protože to nestíhám. Dělej, utíkej, běž. Běž, utíkej. Možná to stihneme. Ježišmarja, jestli mi ho zabijou, protože jsem to nestihl, to by bylo docela blbý, ne? Ale vypadá to, že to stíháme. Uf, tady to můžeme taky prokopat. Jsou dvě místa, kde se můžeme prokopat, teď který je lepší. Nepřátelský útok se blíží. Musíme se připravit na nejhorší. Nepřátelé se připravují na útok a potřebujeme podpořit naše vojáky, abychom jim pomohli zastavit útok. Dobrá, to jsme teda udělali. Ty máš žížu, tak se pojď napít. Ten druhej, mi vždycky štve, že začíná tady až. Takový... kámo, nemůžeš si popojít. Nemůžeš si popojít. Butcher stable, rychle. Butcher stable. Tak, build. Sem. Ty. Jo, počkej, ty se jdeš napít. Jo, oni jdou i pomalu, když mají velkou žízeň, velký hlad nebo něco, tak jdou pomalejc. Tady máme hnojivo a tady budeme mít ty vajíčka. Teď běžíš. Tak pojď mi pro vajíčka. Dvě vajíčka, máme tři slepice. To nějak nesedí. Jo, ona ta bitva začíná teďka už. Oh, šaj, tady máme hnojivo, ano. Pozor, jo, a ono začíná přes den, takže ono vám to docela zkazí celý den. Oni na vás házejí takhle, to by mělo být v pohodě, tady by měla být bezpečná zóna, mimochodem. Oni vám totiž na vás budou takhle střílet. Jo, můžeme si vybrat, z čeho to chceme vyrábět, ten fodr pro ty zvířata. Z vajec. Z masa i ze zelení, ze všeho prostě, ze všeho. A co k tomu přidáme, bylinky anebo ty vlákna, no, tak. Bylinek máme docela dost, vláken máme málo, ty vlákna jsou potřeba na další věci, tak dáme fodr tohle, vyrobíme dva, nebo to zkažené jídlo a vyrobíme dva fodry. Ne, co je fodr? Počkejte, hej. Slovník. Nějaká píce krmivo. To je, jak se říkal lidově těm, jak se lidově říká šrot? Neříká se tomu šrot? Pro zvířata?
Pojď je nakrmit. Tady to by nic nebude hrozit, určitě se netrefí, jsou leví úplně. Nejsou tam ani skuteční vikingové, hele. Tak, bitva skončila. Jsou velmi hladoví a zítra by, myslím, že zítra už by umřeli slepičky. Tak je nakrmíme. Tak a se potřebuji postavit nějakou další stanici možná. A teď jsou hladoví. Oh, shite. To nebude dobrý. A ty čuňata jsou na tom, jak... Jo, mi se otevřelo dřív tamto. Já potřebuji ještě ten repair parchant. Tři prkna, okej, okay, to můžeme udělat. Ty jsou hladoví. Gwendolina a Norman. Tyhle, to je jsou jména. Já mám maso, já mám jídla dost. Já bych mohl z těch vajíček vyrobit další fodr. A jako fakt je nakrmit ty zvířata. To by teoreticky šlo. Vy můžete kdykoliv zaříznout a mít taky maso z nich, že jo. Když potřebujete jako nutně jídlo, ale ještě další zvířata myslím, že nezískáte. Možná jo, kdo ví. Tak, hele, dej jim ten fodr. Jasně. Ty, pojď. Jo, byla to tvrdá bitva. Je to takový pitomý, že vás to takhle přerušuje, jakože by to chtělo svoji vlastní fázi, ten boj. Že během toho dne je to... Z toho dne, kdy se bojuje, máte velký kulový. Jo, a to je ještě dobrý, ty tři katapulty, co na nás vystřelili, to bylo v pohodě. Oni pak střelili šípy a to je horší. Dokázali jsme to, donutili jsme nepřátelé, aby se stáhli ze zdí s minimálními ztrátami na naší straně. Nikdo nezemřel, nikdo nebyl zraněn, poškození zeď nula. Wow! Přišli jsme o dva šípy, nebo o dva toulce plných šípů. Dobrá, tak to je fajn. Kolikže potřebuji těch prken? Dvě? Tři možná, že jo? Kurň, já nevím, prčic. Jak jsou na tom teďka? Nakrmený, dobrá, tak pojď mi udělat ještě teda ty... Pojď mi udělat ten další fodr. A z vajíček, ano, výborně, craft. Inefficient materials. Nevím úplně, co znamená. Jako vím, co to znamená, ale nevím, co to má. Možná jako mají menší krvnou hodnotu. Jo, jakože... jako... Jo, pět. Tady jsem potřeboval čtyři. Co to je? Herbal workshop. To úplně nutně nepotřebuju. Ten repair workshop potřebuju. Potřebuju opravit ty zbraně, tu sekeru a ještě něco možná. Abychom jim to poslali. Máme sekeru, tu musíme opravit. A jo, nemají šípy, no. Šípy se dají vyrábět, ale to je myslím, že až na upgrade. To je až upgrade, mám takový pocit. Ne, není. Železo potřebuji, jo, železo. Já mám takový pocit, že železo jsem, buď to teď nevím, jestli našel, anebo železo bylo jenom z obchodu. Hele, je super, že v tom stavěcím módu, režimu, vás to zapauzuje. Takže jo, já jsem teďka stavil a borec běžel k těm slepicím a mě by to přerušilo to stavení to Benny z těch slepic, ale ono, ta hra je inteligentní a zapauzuje to, to je super, se mi líbí, tak dobrá, nakrmíme, tak a máme slípky nakrmený, zvířata všechna, vezmeme tebe, půjdeme sem, tohle postavíme, tomu říkám produktivní den. Tak máme kámen, ten kámen jim můžeme poslat zpátky mimochodem. Jako trošku bezpečněji, než že jim to mrskneme trebušetem. Ten kámen se používá k dobudování hradeb. Jo? Máme 7-7 a může tam být 12-12, takže tam pošleme zpátky. Zlepšíme tím hradby. Já můžu poslat i nějakou vodu, ale to je asi teďka zbytečný. Další bitva bude za 3 dny.
s tím, že tady je ta bitevní historie, vidíte jako co se stalo, jaký byly výsledky a tak dále, to je super všechno. To UI je skvělý v téhle hře, to je fakt výborný. Cokoliv pošlete do té tvrze, tak oni musí manuálně odeslat a jít to jako zpracovat. Tak. Dobrá. To by bylo, já si nesmím zapomenout vzít lopatu sebou. Teďka. Budeme potřebovat hodně dřeva. To je výborný. Tady budeme moc opravit tu sekeru. Bude nás to stát tu rozbitou sekeru a prkno. Na zbroj budeme potřebovat pak ty vlákna, tady meče a těžký zbroje. Tak, jasně. Přeskočíme. Máme si ještě noc. Flint půjde teda na průzkum města. A Hugon se vyspí. Zatím nejsou hladoví, nebo jako jsou hladoví, ale nejsou velmi hladoví. Tak počkáme, až budou velmi hladoví, pak je nakrmíme. To bude zítra. Neblbý, že budou všichni zároveň. Lepší, když je to třeba na střídačku. No, to je otázka, jestli to je lepší. Tak. Můžeme sem, Filthies. My můžeme se prokopat, já mám dvě možnosti, kam se prokopat. Buď to na trh, kde... Tyjo? Kde toho zase jako tolik není, koukám. Je tam jenom average a few. Tady plenty. Já potřebuji dřevo, nastavení materiály, tohle, je tam nějaká i voda, jídlo. Trošku je tam medicíny, nebo léků, ale víc zbroje. Ok, já půjdu dolů, teda. V tom filthy jsme ještě nebyli. Nějaká špinavá čtvrt. Dobrá, lopatu si vezmeme, ale tyhle, kdyby šel bez lopaty, tak je to špatný. Hnojiva máme spousta, tyjo, co s tím budeme dělat? Mě zajímalo, jestli se dá využít nějak jinak než na hnojení. Tak, pojď tohle vykopat. Tam jsem, dole jsem nebyl ještě, nikdy. To jsme neměli přístupný. Tak uvidíme. Uvidíme. Lopata se rozbila samozřejmě na jedno použití, že? Jako vždycky. Tady už očekávám stráže mimochodem. Uvidíme. Je to u přístavu, no, tak těch stráží si myslím, že by tady mělo být jako docela dost asi. Čau. Uvidíme, jak tady budou patrolovat. Možná nějaké setkání, nějaké úkoly. Zeleninu jsme našli. Jsem nepochopil, proč to má jiný jako to, jiný obrázek než, nebo jiný okno než normální looting. Normální tady, když se otevře okno. Zase hnojivo. No, hnojivo je kandidát na vyřazení z inventáře, jakmile najdu něco důležitějšího. Si budem povídat. Což o to, ono tady zůstane, že jo. Ale nepotřebuji ho tak nutně, abych si ho musel brát sebou. Co je tohle? To sušená zelenina, tyjo. A bylinky. Jako, no nic, já radši nebudu říkat, to zakřiknu. nebudu to říkat, nic neřeknu, zakřiknu to. Jo, tady je tělo. Jo, a to mě asi brání jako jít dál, dokud ho nespálím. Pravděpodobně. Hele, rotten food třikrát, že jo? No jasně, takže můžu udělat další fodr. Je super. S tím jsem měl problémy. Přijde, buď to ten prolog, nebo ten přeběžný přístup, tam jsme si totiž nemohli, myslím, že vybírat obtížnost. Tak buď to bylo na vyšší obtížnost. A nebo trošku rebalancovali, mimochodem můžou být i nemocní, jo, takže to může způsobit nějakou nemoc jim. Můžou se nachladit, můžou mít rýmu nebo něco takového tam bylo, když pršelo a nechávali jste je venku se potulovat příliš, tak dostali nějakou rýmu nebo něco takového. Systém zajímavý. Tyjo, a na to, že tady mělo být tolik dřeva, jako plenty mělo být, což je jako hodně, že jo.
Nevím, jestli můžu jít nahoru, nemůžu, tam zákaz. Tak jsem nic nenašel. Nebo dva kousky jako dřeva, to je slabý, hele. Možná ne tady v té části s molem, ale možná tady v té... na pevnině. 7 špinavý vody, to nepotřebuju. To ještě ani nemůžu stejně zpracovat. Stráže žádný, tyjo. Jsou to jejich lodě. Co to je? To je hrozná zóna. No, hrozná, není hrozná, ale... Čekal tady, jestli tady nebude dřevo, když je to dřevník. Jestli tady nebude dřevo, tak rezignuju. Ah, někdo přemýšlel. OK, musíme zpátky už. Někdo přemýšlel, protože nesnáším takový ty hry, v podstatě RPGčka, kde máte něco, v čem můžete lootovat. A je to, jo, třeba tady dřevník. Máte dřevník, můžete ho vylutovat. Ne, půjdeme domů, už jdeme domů. Nebudu to přehánět. Jdeš domů. On nejde domů. To nefunguje. Ne, tohle funguje. Go back to castle, jo. Já myslím, že tohle... Ah, ok, sorry. Moje chyba. Jo, máte dřevník. A najdete tam... obouruční meč. A plátovou zbroj. Pochopím třeba, logicky, bude tam dřevo, nebo pochopím měšec se zlatem, jo, nebo takovýhle věci, jestli tam někdo schoval, ale najdete tam, nebo prsten třeba schovaný, že jo, ale najdete tam obouruční meč a plátovou zbroj. Hele, Galvik, to je Galvik, vypadá, počkej, my jsme ho potkali už? Už jsme ho tam měli? Jsem ho přeskočil? Ale je to možný, no. Dobrá. Říká ti, že jsou zde zranění vojáci po izmirském útoku. Počkej, mi to psalo, že žádní nejsou. To je nějaká mailka, hele, to je mailka nějaká. Obránci zoufale potřebují bandáže a také jejich zbraně potřebují opravit. Ano, ano, to mi pošle ty věci, abych to opravil. Průzkumníci viděli vojáky Sangmarské říše na jihu Sangmar. Je zde Sangmarianská flotila, aby zautočila na naše země, nebo jdou zautočit na izmirské. Prozatím je to jedna velká neznámá. Jakmile ti řekl všechno, co mohl, Galvik se obrátí a vrací se do tvrze. Jak se na ní díváš, když tam nějak vrávorá nebo zakopává ve vyčerpání, můžeš jenom uvažovat nad tím, jestli ho znovu uvidíš po další bitvě. Noc byla klidná, ale nepřátelský útok může přijít každým dnem. Měli bychom se na něj připravit, jasně, blablabla. Tak, teď máme úkoly. Jo, teď už to pokračuje vlastně tak, jak to bylo předtím. Hele, teď máme déšť, teď oni budou mít... Ježišmarja, Flint je exhausted. Tak ten nebude dělat vůbec nic teďka. Hladový. Hladový a je velmi žíznivý. Tak já ti dám... maso. A musíš se napít. Všichni se musíte... Hugo, ne, ty dostaneš zeleninu sušenou. A vodu. Voda začíná být problém. Myslím, že tu můžete mít nějaký sběrač. Zachytávač dešťovky. Nejsem si jistý. A co to je tohle? Někteří obránci potřebují bandáže. To je zajímavý, při tom útoku nebyl nikdo zraněn, ale ta hra mi prostě někoho zranila. Ta hra mi někoho zranila. No tu bandáši můžeme poslat, že jo, to je jasný. A tady oni mi posílají tu sekeru další. Poškozenou. Takže mi to budeme muset opravit. No, my budeme muset opravit, postavit ten, co máme za úkol. Opravit ty zbraně, takže musíme postavit ten workshop, jestli to půjde. Postavit ten bylinkářský workshop, tu dílnu.
doručit alespoň jednu takovou podomácky vyrobenou bandáž a doručit tři jídla, ty vole, kde mám vzít tři jídla? Mám čtyři, okej, dobrý. No, tak to bude náš úkol pro příště. Pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, pište komentář a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.